OK, takže máme tady ještě opening. Takže máme tady nějaký suši, jasný. 2 suši a škoda. Ale nějaký extra hod na někoho dobrýho, prosím. Já se zabiju. No, nevadí, jdeme dál, nějaký spray, dobrý. Suši, ty mám naději, tohle mělo. Bum, bum, bum. Bum, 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 bum. 4, cože? Kam zprávy, já nesnáším zprávy. 4. A event skin, kamo, na taru, prosím, na taru. Na taru, jo, kamo, nene. Ty vole, nejlepší radost. OK, takže to je pro dnešek všechno a vyzkoušíme příštím videu ten skin, tak